Sagrado město, kde žijí různé entity všude do tohoto města. Už nechceš nikdy jezdit, nikdy se nevádíš zpět. Ale pokud je temnota, nepomůže tam v tomhleto městě. Ti bude mlha na blízku, všude je mlha. I temnota ta ti pohodí, navždy tě změní monstrum. Pokud seš do města zůstat, nikdy se z tohohle města nevadí živý, vadí se k monstrum. Je baráka lidi do tohohle města, se nejdu, kde není klid a už jsou to jenom jak peklo. Tohleto město nemá význam, tohleto město je děsivější než temný les. Policajti ani nepomůžou, ostatní řidiči ti řeknou, že ta nemáš chodit, ale ti neuposlechneš a jdeš do tohohle města, ale nikdy nevíš, co to městě je. Nikdy se nevrátíš zpět, živý. Vadíš se jako monstrum, nikdy nepřežiješ. Nikde se skováš, všude Silent Hill. Temné místo na monstry. Tomorrow is so-